Zdravíčko, tady Čekotola, vás tam u dalšího videa. Dneska si v BeamNG budeme utíkat před NPCčkama, který do nás budou chtít nějakým způsobem narvat, ale my samozřejmě budeme ti nejlepší a budeme se snažit vyhnout. Mám tady řadu aut, ale ke konci si vyzkoušíme to nejlepší a myslím si, že to bude stát za to. Budeme začínat od nejpomalejšího a postupně po pár bouračkách se dostaneme až k tomu nejrychlejšímu autu. Takže si užijte tady tohle video, nezapomeňte zvážit odběr a like a jdeme na to. No tak máme tady teda první auto, je to takový strašně malej pidižvík, ale doufám, že ujedeme všem autům, co do nás budou chtít narazit, protože to bude docela výzva. A máme tady první. Oh shit. Ale dobrý, to jsme... Kolik jí tady je? To si děláš prdel. No tak to ne. No tak na to zapomeň. No tak ty vole. Tohle bylo hodně těsný. Jeden dál. Takový manévr tady. To auto docela ale jako jede aj. To není zas tak pomalý, jak jsem si myslel. Kam jedete, hoši, klídek. Dobrý drift. Uh-huh. A jsme v háji. Oh shit, triky. Uh-huh. A nebo taky ne. Tak tohle bylo hodně rychlý. Tak tohle bylo extra moc rychlý. Tak tohle auto by možná mohlo být o něco obratnější a rychlejší, takže to bude mít o něco lehčí. Aspoň že tak. Tady určitě nepojedu. Na ten most určitě nepojedu. Hezky si zahneme tady doprava. Pohodička, klídeček. Pojedem semka. Wow, ty vole, já jsem vás ani neviděl, borci. Tak, tady to zahneme hnedka doleva. Nebudeme se ani rozhlížet. No a tady doprava. Hehe, tak si mějte, cucáci. Stačí prostě si jenom dávat bacha. A víceméně to máme vyhraný. Zatím to s tímhle autem je docela v pohodě. Co tady děláš, ty vole? No je důležitý si jenom prostě dávat bacha, víceméně to je easy. Jako, au, dobře. Aha, Tak problém. To absolutně nezatáčí. To auto absolutně nezatáčí. Jak tohle projedem? Tuhá je. Ne. Máme tady široko, je trošičku oranžovější, než by mělo být, ale to vůbec nevadí, protože důležitější je to, jak rychle jede a jak dobře se vyhýbá. Dobře, tak tohle bylo extrémně těsný. Jdem dál. Musíme, co to tady? Musíme okamžitě zmizet z takovýhle cest. Musíme jít do města nebo někam, kde se prostě ztratíme, nebo kde prostě můžeme kličkovat, protože tohle je fakt strašný. Tady se nijak nebudu moc vyhnout, když proti mě pojede tady armáda aut. Do háje. My nemáme kolo. Ale jedem. My pořád jedem. Sice blbě, ale táhne to. Proč zpomaluju? Takže máme tady další auto a je to takovýhle Ford Focus v rally stylu, takže bychom to aspoň mohli využít a takhle bychom se mohli schovávat na takových polňačkách nebo na takových jakoby odlehlých cestičkách. Jako, možná nás to nezachrání, jo, ale každopádně, proč to nejde, jak má? Každopádně by to mohlo aspoň stačit k tomu, aby jsme trošku ujeli, protože to je fakt jako rychlejší než to předchozí auto a jde to docela dost znát. Jenom je problém v tom, že ty NPCčka, jim je úplně jedno, jestli pojedou na cestě nebo tady na polňačce. Prostě oni budou chtít chytit i tak. Prostě přes mrtvoli, oni pojedou prostě přes mrtvoli, jim je to úplně jedno. Dobrý, otáčíme se. Tak, uhnout. Tady to zase projedu zpátky, čau, cucáci. Nevím, jestli to je dobrý nápad, hele. Jeď, uhni, bože, taky blokády. Tak, zpátečka, zdárek párek, borci. Horší bude, když prostě tady si udláme takový vězení, no. Z jedné a i z druhé strany. Proč vždycky nějaký auto vychválím a pak kousek po tým. Nice. No, já si myslím, že tady tohle by určitě mohlo stačit. Protože tohle už není auto, to je možná i stíhačka, hele. Nezapomeňte do komentářů napsat, jaký auto podle vás mělo tu nejlepší šanci na to jim ujíždět a jaký se vám nejvíc líbilo.
No já si myslím, že tady tohle auto by určitě mohlo stačit na pár minut přežití. No a tak další problém. To je v háji. OK. Já prostě přemýšlím nad nějakým plánem, jak jim efektivně utíct, jenže víceméně oni jsou všude. Oni jsou prostě všude a to prostě nejde jim utíct. Oni se prostě pořád spawnou před váma. Tak hlavně opatrně. Nic nepokazit. Tady na chodník. Tak jako trošku jsem si jako přicvrnkl, neříkám, že ne. Co to si prostě musí poradit. Jedeme, pojď. Rozjeď to. Ne. Klídek. Samozřejmě bych vám chtěl připomenout, abyste zvážili odběr a like, protože jsme už kousek, ale jako miniaturní kousek od 2000 odběratelů. A udělalo by mi to strašně velkou radost, tak neváhejte a dejte tam to tlačítko odběru. Proč jsem zajel semka? Proč jsem reálně zajel semka? A trošku jsem si pomohl tady tímhle špagátkem, protože tamto bych se asi už nedostal. Každopádně si to tady ještě nějak objedeme. A víceméně tohle je asi nejlepší taktika na to, jak jim ujet, protože semka víceméně ani nemůžou. A jak se máte? Co? Nevíte, kde jsem? Tak. Rychle, ale jistě. Hej, ono je tady strašně moc. On je tady strašně moc! To ne! My to máme zase zdemolovaný. Tak. A už se blížíme pomalinku do finále, máme tady další auto, už nám chybí jenom dvě, s tímhle vlastně tři a dámy a pánové, tohle je prostě Hellcat a to bude teprve jízda. To bude teprve jízda, důležitý, aby nás prostě nechytli. To jede jak drak. Možná to je nevýhoda, že to takhle hrabe. A budeme už jenom doufat, aby nám to nezasmikovalo, když proti nám takhle pojedou třeba auta. Jeden, anebo taky ne! Co to je? Oni jsou reálně všude! Tak to jsem si teda zajezdil. Myslíte, že se budou bát policejního lamba? To by teoreticky mohli, ne? Duhá je. Tak to jsem vzal pěchy na prd cestu. Snad nás ten výkon z toho dostane? Proč to děláte? Já chci být v míru. Ty vole, ale my jedem. Aha, tohle je problém. Tak není dobrý. Pěkně, Lambo to zvládá. No jo. To je kára. Jak to tady mám obět, co? Tady mě budou vybržďovat, takže to je blbost. Já to vezmu takhle přes trávník. Jo, yes. Prosím. Jako, možná ten výkon nás z toho tolik nedostává, jak jsem čekal, ale taky mi přijde, že čím rychlejší jsem, tím víc aut tady prostě je. Ale zatím máme štěstí v tom, že pořád jedem a máme jenom trošičku drblej přední nárazník, to je tak všechno. Ty vole, to prostě, kolik tady je, to je strašný. To ne. Asi se blíží náš konec. Lidičky. No a máme tady poslední auto a to je Bugatti Chiron. A musím předem říct, že prostě ten výkon nehraje absolutně, že jo, ty vole. To nehraje absolutně žádnou roli, protože když se tady proti vám vynoří 30 aut, tak je úplně jedno, kolik máte koní. Zkusím to vzít tady přes ten trávník, jako, no, už máme po oleji. Začíná se nám přehřívat motor, tohle bude... To je konečná prostě. Teď už jenom čekat, až se nám tady zavaří celý motor. Zkusíme využít aspoň výkon na to, aby jsme dojeli do města. Sice to bude extrémně těžký a... Za náma už jsou dva atentátníci, přede mnou jsou dva atentátníci a náš úkol je dostat se tady do města. No tak to jsme v prdeli. Jako víceméně, to je jenom rovinka, jo, ale... Dá se to ještě projet nějak? Ne, nedá. To je blbý. Musím se dostat semka. Pokud se dostaneme semka, bez škrábance, to bude normálně úspěch celého videa. Takže držte mi palce a jdeme na to. No, tak to je... No,
to si děláš prdel. Ne, no to zapomeň. Dobrý, tady tě asi nebudu objíždět. Dobrý, jedem. Prosím, nebodejte do mě, prostě mě jenom oběďte. Prostě mě jenom oběť. Mně to nebude vadit. Mně to nebude absolutně vadit. No tak pár škrabanců už máme. Do háje. To je strašně široký ta auta a my se prostě nebudem moc nějak jakože vyhýbat takhle u těch svodidel. Hoši, klid. Klid, já chci jenom projet. Nechcete mě nechat prostě jenom projet? Aspoň kapánek, jenom třeba pár kilometrů ještě? Ne. Ty vole, ale to jede jakože jak drak. To je fakt jako nejrychlejší auto. To je jako fakt. To je jako fakt. My máme reálně už pohon jenom na přední. Prosím, nech mě bejt. Nech mě bejt. To si děláš prdel. Tak ještě jednou. Kámo. Uhni. To je problém. To je... Ne! Kolik vás tady je? Uvolněte cestu! Uvolněte cestu! Tohle vypadá extrémně dobře. Prosím, jeď! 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 Tady doprava. Tady nejsou auta. Tady nejsou auta. Prosím, teď už se jenom sám nevysekat. Prosím. A jedu do konce. Jedu do konce! Ty vole, to je tak super pocit. Ježiši Maria, to tady jel tak na 30krát, vole. Každopádně doufám, že se vám líbilo tady tohle video, nevím, jestli budu točit dál něco podobného. Asi zůstanu u crash testu. Mějte se teda pěkně, nezapomeňte zvážit ten like a odběr. Fakt jsme kousek od 2000, tak si to budu strašně moc vážit, když to tam mrsknete. Budete fakt superový, zlatisté. Mějte se pěkně a u dalšího videa zase čau. Teďka to pár dní nebo týdnů zase nezapnu, no. Jo.